Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 8. části Let's Play na hru The Sims 3 do budoucnosti. Já se z začátku chci strašně omluvit, že už dlouho nebyla nová část. Mám pořád kašel, ale měla jsem brutální kašel, kdy jsem fakt asi po 5 minutách dostala takový záchvat, že jsem se nemohla ani nadechnout, chtěla jsem z toho zvracet, takže fakt hnus. A dneska je to takový trošku lepší, myslím si, že to je na ústupu, takže jsem se rozhodla, že se pokusím něco natočit. Kdybych náhodou zakašlala, tak prostě to je normální, že jo. Co jsem vám chtěla říct, další věc, to je důležitá věc, že jsem se rozhodla, že půjdeme co nejrychleji navštívit utopickou budoucnost, aby jsme to viděli. Když tak si tam oni najdou nějaký jiný práce, protože jsme mi poradili, že to nějakým způsobem jde do komentářů. A počkáme až si Dean dopíše tu svoji první knížku a pak všichni pojedeme. A já si myslím, že to tady střihnu a že... A, ty jsi vzhůru zoví, ok. Já myslím, že nikdo není vzhůru. A samozřejmě si můžete všimnout, že mám takový trošku divný hlas. Já dost jakoby ho mám změněný tím jak chrchlám. I moje vlastní maminka mě do telefonu nepoznala, takže... Ty jsi zlej, mistře Vilivonko? On se protahoval nebo šel čůrat? Běž a najdi drahokam. Go! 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 Just go! Go and let it out. Yeah, it's something green and big. Tak, čůrat. Nemáš ty nahoru už 10 000? Ne. Sucks, really. Tak, sníst bedkendělský desert tam máme. A je za den do... No ta s tou práci si prostě nic neviděla. A koukám, že Gina je tady zavřená. You little poor kiddo. Zase se to taky mohlo docela vyměnit, že jo? Zapnout, dívat se na televizi, kým koukám, že už stává. Ty jdeš do školy půdinek. Tak trochu mimo je. Ona by mohla jít s tím do nemocnice. Here we go, there it is. Zajít s nestabilitou do nemocnice, ok. Běž, nemusíš dneska do školy. You can go there. Dinovi bylo zaplaceno 15, já si myslím, že už to snad tak nějak jako by zvládne. Pane Vilivonko, co jste našel? Zatím nic. Nothing special. Jsme vypli tady třesky blesky? Aha. Jepi, jaje, da-ta-ta, nemoc hibernace. Zručnost. Všechno máme vylepšený určitě. Nemáme! Vylepšit to živý televizní kanál, to chcem strašně. Vilivonka našel drahokam, oh my godness! Tak počkej. Přijmeme předmět. Nemí to nádobí. That's fucking amazing. Pane Vilivonko, vy jste tak strašně chodnej. A Kim Alonete úspěšně předešla vlastnímu nervovému zhroucení. To bych taky potřebovala. Přijít do nemocnice, říct jim a asi za chvilku omdlím, protože je mi strašně psychicky špatně. Rozhodla se totiž vyhledat lékařskou pomoc a bylo to skvělé rozhodnutí. Já si myslím, že jí dal nějaký fakt moc dobrý tabletky. A ne, sakra, ona musí jít do školy. Máš napsaný úkol, máš, tak pojedeš, když ti dali doktoři léky, ale... Ne, ona tam ještě furt je, takže nemusí asi. Shut up, please. Za 68 geoda, možná, že bychom ji mohli nechat osekat. Gina, ty se díváš na televizi? Ne, nedívám se na televizi. Já nevím, jak mluví roboti. Osekat. Výbrus ve tvaru vyleštěné praskliny. That's awesome. Neumím mluvit jako robot. Už se oživila nebo what? Vycni to oživit. No. Vilivonka si jde hrát. Gina už spravuje. Ono to bylo otevřené. Bavit se. O čem se chcete bavit, pane Vilivonko? Já vím, že on si chce hrát.
Tak, Moníčka, budeme mluvit s... Tak, ty za chvilku přijedeš, no pojedeš rovnou do té školy, teda když máš ten úkol. Jaučej! You pet her. Hýčkej, ještě, a tě kousne ještě znovu. A zase jí kousnu, opravdu, to je takový zmetek. Pane Vilivonko! Vůbec s ním budem teda... Ale mají k sobě docela dost. Tak, ty už jdeš do školy. Ty jsi na tom jak? Na tobě to všechno stojí. No, že by to bylo nějak awesome. Pojď do... Pojď domů, do stáze. A pak si to dopíšeš a už pojedem. Shop, shop, shop. To odsýpá. Máme něco ve schránce. A, dobrý den. Proč se na nás tak koukáte? A, už je takhle fajn. Zastrašil si jí, Vili. Who is riding to us? What's in the box? Až jsem jí dostal výbrus takhle rychle, oh my god, kdyby to jako fungovalo normálně. Za 163 výbrus ve tvaru byla ještě neprostený gada, oh gosh. To je víc než celé, já víš co, kdyby výpověď v tom... Kde seš? Whatever. Budeš pracovat prostě jinak. Dean je doma. Vstoupí do stáze. Pane Vilivonko. Běžte hledat nějak něco. Zoe skončila s prací. That's right, that's right. Tak. A teď ho dáme zpátky do té knihovny. Teda do úplně nejhnusnější galerky, která existuje snad psa. Ne, jsou ještě horší. Pokračovat psaní pixelové a půjdeme za Zoe, to se taky vstoupí do stáze. Já nevím, jestli teda budem cestovat s Ginou nebo i bez Gina, abych pak na ní chtěla testovat nějaký věci. Samozřejmě Vilivonka nemůže cestovat s námi, bohužel. I když ho tady moc nechávat nechci na pospas. Tak. Ty jsi zmražená, ty jsi ve škole, půjdeme za Deanem. Come on! Co tady chcete, Adame? Víš, jsme, ne? Já jsem čela bitch, ne? Birch. A, ah, Vilivonka našla něco zajímavého, tak to bylo úplně něco strašně cool. Jasně. Já jsem to myslela. Žvíkat. Co chceš žvíkat? Koberec. Nope. No! What are you doing here? Where the fuck are you? Kdo pozval toho psa na gymnastiku? Na aerobik? Pane Vilivonko, domů, nebudete tady cvičit. Když mám vidíme vedle aerobiku? A fakt, že jo. Vedle, bože můj, vedle bláznivého aerobik studia. Fitness studia, or whatever. Tak, Vilivonka jde domů. Ty už můžeš přestát. Vrátit se do Oasis Landing. OK. Zvolit si práci v oboru stavitelka robotu. To chcem. Do you want that? Tohle si můžeme vylepšovat na vlastním pozemku. To už jsem zkoušela. V mé soukromé hře. Pospěšte si vy dva. Jedem. Come on. Pane Vilivonko, co to děláte? Olíznout, ty chceš olíznout. No tak dobře. No tak. Yeah, he's so cute. Ještě, že jí nekousnul. Myslím si, že jí má rád, tak mu ještě dáme pamlsek.
kosiného hríčka. To vidíme, jestli kousne. No. Ne. Jo, zasírfnu. Pane Willy Wonko, nemůžete mě někoho líznout a pak ho kousnout. Tak, ty se můžeš asi připravit už. A vůbec je kvantový oblek. Já teda sice nechápu, na co to pořádně je. Tým získává dostatek toho životního štěstí ke koupi nějaké odměny, ok. A získal od rady města Aurora Skies nový titul druhořadý spisovatel. A nejnovější sci-fi saga Smíka Dean, která se jmenuje Pixelové, má potenciál letního filmového tráku, zhuštěného do 150 stran technologie a vesmírných lodí. Jak vesmírných lodí? V jistých kruzích bývá přirovnávána k zamilovaná mumie. A obdržíme 6 honorářů ve výši 93. Cool, cool. Jako první kniha si myslím, že to jde. Tak Dean se vrátí dom. A počkáme na Kim. Polev, polev tam. Půjdeš do stáze stejně. Gino, jak seš na tom? Skoro to bude. OK. OK. Take your time. Pane Willy Wonkovi, mě se to zase olíznout, že jo? Ježiš, on jí má tak rád a přitom se od ní nenechá nic prostě. Ne, zítra budeme v budoucnosti. And I'm not crazy sister. Musím ho vyčesat. Je, co se stalo? Nic se nestalo. Nebo má jí rád? Ne, nemá jí rád. Tak, jo, aha, Gina to opravila. Potřebuje se dobít. Gino, pojď, pojď s námo. Do tvého rodného města. Gina, where the fuck are you? Obec je kvantový oblek, dělej. Uf, já jsem si myslela, že to je Dean. Říkala, co to má na sobě. Pšššš. Pane Willy Wonko. Nezlobte. Háč, chci mu hodit apor. To už by je mohlo dát dohromady. That was fucking easy. Kim, okamžitě pojď oblec se kvantový oblek a půjdeš do stáze na chvíli. Dine, uhní. Aha, pan Willy Wonka s klockem, který je větší než on. Tak. Já se samozřejmě předtím uložím, než pojedou. A jsem strašně šíleně zvědavá na utopickou budoucnost. Neviděla jsem ani dystopickou, ani utopickou. Tak. Proč máš ten oblek? Mně se ona líbí strašně v tom obleku a jí chce v něm. Kvantový oblek. Tak to by stačilo s tím klackem, už to nechte. Tak já si to uložím a budeme cestovat. OK, here we go. Nevím, jestli teda s náma... aktivujeme to. Podstuje. Já si myslím, že Gino asi vezme sebou, že to je automatický. Kopni do toho, kick. Kick that shit. Vyvolat cestovatel časem nepotřebujeme, cestovat do budoucnosti s. A Gino tady můžeme nechat, ale nenecháme. Já, yeah, here we go. Tak jo, já to střihnu. A jsme tady. Už vidím, že to je barevný. Wow. Hustý. Oh my god. Jak naše potomky? Jak naše potomky, ale ti byly úplně všichni stejní. Tak možná, že se něco změnilo. Uvidíme, já se mrknu schválně. Já je nepoznám. Já vím, že jediná ta bitch byla Julie. Chudý. A jsou už hubenější nějaký, nebo tak to se možná zdá. Julie, ale to je furt stejná asi.
Tak já se mrknu, jak to vypadá. Jsou tady všude takovýhle barevné kytičky. Fialová, fialová, růžová, modrá. Ta kombinace se mi šíleně líbí. Je tady duha, co vidím. A that's kind of it. Ale jako vypadá to fajn. Asi jsem víc vědá možná na tu druhou titulost. To mi trošku připomíná kolekci Katy Perry. Nic ve zlém, ale je to tak. Možná, že ta normální byla trošku krapet lepší, ale tak zase tady titulost je takový jinačí a myslím si, že mi nebude vadit jakoby v tom hrát. Zvlášť, když prostě změna do normální nebo tak, si myslím, že bude absolutně primitivní, takže to není fakt vůbec nic složitýho. OK, tak co uděláme je, možná, že ty holky by se mohly trošičku pobavit. My jsme nevzali sakra stus. Fuck! Já jsem nevzala stázy. Oh my god. To bylo těžký časy. Než se na to vydělaj. Změnit oblečení. Dej si každodenní dvě. Vy byste holky mohla asi někam na jídlo. Ale oni mají docela dobrý vztah. Zatím. Změnit oblečení každodenní dvě. A jak jsem to při cestě do budoucnosti a změnilo to oblečení, I don't get it. Tak a teď, když zkusím nějak kliknout, sem zajít na holo dobrodružo. To je kino, na to nechcem. Chceme práci, zúčastnit se kurzu, to nepotřebujeme, jíst tady ne. Experimentovat se stavem bez tíže, dát se na dráhu automata. Dát se na dráhu astronoma. Dát se na dráhu astronoma, já se ještě mrknu. Potřebujeme ještě sochu a dát do dystopické budoucnosti, naší budoucnost. A myslím si, že jsem mu splnit celoživotní přání Dínovi. Každopádně tu sochu, jako s tím si nejsem až tak zase jistá. Tohle nevím, jestli se nám bude počítat, že už jsme jdou to. Kdo dělal ten challenge? Myslím si, že to byl Dean. Zkusme to. Zkusíme se zpřátelit teda s Emmitem. Zoe, ta se zapíše jako na radnici. Jak to, že to nejde? Ona už má tu práci? Jo, ona už má tu práci. Jak mám prodávat roboty? Tak víš co? Pojď sem. Nebo tady? Začít s kariérou v robotické aréně. Já chci tuhle robotickou kariéru v aréně. Získat autogram? What the hell? Tak, přesně to potřebuji, aby ty se šel bavit s Emmitem. Kde je? Kde je ten modrý parant tady? Přátelsky, plácnout si. Přátelsky, povídat si. Přátelsky, mluvit o vzdoru. Přátelsky, povídat si. A docela koukám, že má hlad. Co ty tady děláš, děvče má? To je to mě zajímalo, jestli ona si bude moct najít práci. Nope. God damn it. Možná, že ona by mohla psát nějaký knížky. Plastika, denní lázně. Nope. She can't. Zúčastnit se kurzu stavení robotů. A mám zkusit hrát tady na tohle sto a vydělávat se tím. Ona je nestabilní, ok. I don't know what to do. Smrkneme se na to, kolik stojí ten nový nástroj. Uh,
Ani nevím, jak to vypadá. Disk s holopixelem, to nepotřebujeme. Buď to tady není, nebo nevím. Já se to pokusím najít, střihnu to. Tak, a je to tu. Jmenuje se to laserový hudbovník od společnosti Arasika STRO. Za 950 je přenosný a je v různých barvách, tak já si koupím ten červeno-žlutej pro Kim. Bude se fakt učit a bude pak vydělávat, když tak v parku, nebo já nevím. Doufám, že to teda půjde, že bude moct hrát o samotě. Oh my god. To bude průšvih. A každopádně ty si běž nejdřív najíst a pak to teda zkusíme. Dej si moučník, sírovou mísu, to je moučník. Oh god. A Gina, to bude těžký, to máš tady někde? Jo, dobrý, cool, ok, nastavit majitele, Gina, to je tvoje místečko. Zatím nic nepotřebuješ, takže to je ok. Možná, že bys mohla zkusit tady něco s tím udělat, jde to? Nope. She can do anything. Co to je? Co tam dělá? What the fuck? Tak, přijmeme pozici robotická arena, členka uklidové čety, soutěže Plambotů, teď neuvěřitelně letí. Dostali jste nabídku pracovat v robotické aréně, kde budete svědky neustále robotické akce nám přijmout. OK. A máme job první. Kuku. Půjdeš hned vedle a půjdeš tady kutit. A chybí mi pan Belivonka. Really. To nepotřebujeme. Pozbírat podivnou rosu. I don't want that shit. Kam jela? Oh my god. Jesus. Na jese, co je? Kopat na duhové hromádce? OK. That sounds good. To jsem ještě teda neviděla nějakou podezřelou hromádku tu. Jakože tady? Jak to vypadá jak nějaký cookie. Nebo jako kdyby se někdo pozvracel. Okamžitě si dej jídlo. Jakýkoliv. Ten dědek tě určitě předběhnu. Já to vím. Tak. Dnes zpátky zazují. A co budeme dělat? Navrhovat nanity? Navrhovat čipy s vlastnostmi. OK. That's kind of cool. No, ještě si... Obejmo! Ježiši mare, běžte pryč, pane! Vy jste fakt uchylné! Nejdřív mi sníte snídaně a pak tohle. Nečumte na mě. O bože, uchyl. Ježišmarad, co to je za uchyla? Co se vám tady všem stalo, bože můj? Oh my god, co to děláte? Žlutifikace. Běžte do háje, já nechci mít žlutou Kim. What the fuck? Jděte s tím fakt do háje. Co děláj? Bože. Já to nechci, aby to tě... Tak, budeme cestovat radši někam sem. Možná, že tady jsou někde ty hromady. Tohle. Je, to jsou nějaký kiti. Tady jsou nějaký hromady. Ježi, ona je fakt žlutá. Jesus. Fucking Christ. Tohle to pozbíráme pak. To se mi líbí strašně a zasadíme si to doma. Nabít? Ne. Já chci vykopat tohle, to vypadá divně, jsou nějaký hadi.
Au, Zoe, ona to už ví, jak postavit chips vlastnostmi ocelový kuchař. Oh my god. Kuku, Gino, ty budeš mě skvěle vařit. You know that? You know that? Tak. Sice už to víme, ale ještě to nemáme. Já teď bych potřebovala možná prázdný procesory koupit. Halo? Halo? Je, to jsou hezký kytky. No, asi ne. Jusmora, že jsme pokoj, báby. Tak budeme navrhovat nanity. Ty jsou na výrobu pak potřeba těch čipů. Máme žlutou Kim. That's awesome. Hoďte po mně někdo něco ještě na Dina. A vymažu vás, Anderson. And I'm not kidding. I'm not kidding. Tak. Tak. Je tady Emmet ještě někde? Emmet? Posílání, já jsem pošla mu přátelsku. Nějakou vtipnou. A nemůžeme mu zavolat, ať jde ven někam? Nope. We can't do this. Why we can't do this? Why? On tady není na pozemku? Je tady, budeme s ním hrát čachy. Tak. Já nevím, jestli by Gina neměla jít teda odpočívat. Nevím, jestli teda nasát energii běž. Ty pracuješ a... Ty jdeš hledat něco někde. Kousavýho Nanita ví, jak postavit. Ježi, co chtějí furt ty ženský? Navrhovat čipy s vlastnostmi. Co jim je? Oni jsou změněný. Aha. Oni se stali magorama, když jsme změnili budoucnost. Na utopickou. Nesvědčím to tady, je to prostě jak ve Stratfordských paničkách. Bože můj. Go away from me. Kuku. Jo, ona navrhuje čipy? Já jsem chtěla, aby vytvořila čip s vlastnostmi. No, nevadí. Až ví, jak postavit čip s vlastnostmi šikobot, to nevím, co ani je. Co to znamená? Ušetřete svá zápěstí bolestivého namožení při práci s klíčem. Tento čip umožní vašemu domácímu robotovi opravit jakýkoliv přístroj. OK. Schopný uklízeč, to nevím, jestli máme. Nemáme žádný nanity. Libovolný nanit. Nanit vylehčený a... Co má vlastně tak Gina? I don't know. Tak, jdeme vyrábět nanity. Kousavý. Mináme tam ten. Tunelovací vyrobíme a zkusíme ještě navrhovat nanity. A mrkneme na Kim. Vykopává štětcem. Ne, ještě ne. Hey, come on. To je ono, to vypadá úplně jinak na obrázku a tady... Fuck, já si asi budu muset vyfotit. What happened to you? Já jsem nechtěla tady mít Simpsonovi. Ale jako, tak nemůžu říct, že jí to nesluší. Tam je nějaká něco. What is it? What is it? Jak dlouho to bude trvat? Proč nešel na ten záchod? Kim získala poklad záhadný fragment 4. Tak ještě tenhle. To bude záhadný fragment 3. Hej! To není duhová hromádka. Kde je duhová hromádka? Já chci duhovou hromádku. Počkej, podíváme se, kde jsou nějaký... Co je tohle?
Ježišmarja, tady nějaká ženská. Proskoumáme záhadný dveře, co to je? Oh my god. Tady je spoustu těch kytek. Křišťálová rostlina. Tunelovací nanit. Skalární. Tak začínám se v tom lehce ztrácet. Já chci vidět tu hromadu. A ještě chci navrhovat dál na ne ty děvče, aby jsme měli toho křesťálového nebo what. Jak jste na tom vy? Špatně. Povídejte se u toho. Hodně se povídejte u toho. A mi to takhle tam prostě nejde. Musíte se víc povídat. Kuba Easter. Čombaj. Asi byl nějaký těžký oříšek. Zábavně ukážeme mu zábavné video. Emi, ty přestaňte hrát ty šachy, no a jo. Točivý nanit, já potřebuju toho lehčího. Plácnout si, povídat, poznat se, povídat o filmech a podělit se o rozmar. Zkusíme. Třeba to zabere. Tak a teď konc co? Upravte plambotové čipy s vlastnostmi. Tak, zkusíme teda vytvořit čip s vlastnostmi. Šikobot. Asi šikobota chceme. Když máme tohle, tak chceme šikobota, tak to vyrob. Fragment 3 jsme našli. A teď ona jde prozkoumat cosi. Máme vytvořenýho šikobota, tak to dáme džíně do těla. Vejít do ztroskotané lodi. Možná se něco nestane. A aspoň už není žlutá. A kým objevila záhadné dveře, možná i k jejich otevření zapotřebí nějaký klíč. Yeah. Where the fuck is the key? Tady jsou další nějaký blbosti. Fragmenty musíme hledat. Nevím, kde by mohl být další. Tady? Že by? Tady? Někde? Halo? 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 I'm not scared. Co je tohle? Papoušek? Ježišmarja. Tak tady to asi nebude. Z dálky já to už vůbec neuvidím. Takže pak budu muset hledat tady něco. Kámen. Ok. Cool. Uvidíme, kolik toho vyhrabe tady. To bude určitě klíč. Zastavíme klíč. Záhadný fragment 4 a 3. Potřebujeme 2 a 1. Co to je? Reagovat na super silné plácnutí. Ne! Nechci. Nic takovýho. Dosáhnout 6. úrovně dovednosti stavění robotu. Kde je Gina? What the fuck? Tady se děje něco divného. I don't get it. Oni se fakt všichni zbláznili. Pojď sem, Gino. Tak, jsme tu. Ne! A tadadá, sedíme čipy. S vlastnostmi. Záhadný fragment číslo 3. To jsme měli, ne? Dafuck. A tak, strach z lidí a přátelská parafráze. Já jsem věděla, že ten čekobot ono už má, ne? Jasp. Tak jí dáme přátelskou parafrázi. S čipy, s vlastnostmi, to všechno jde tak snadno, co říkáte? Kdyby se tak ličtí simíci uměli také takhle vylepšovat. Dostali jsme 100 za něco? A k čemu vlastně je ta práce?
sledovat soutěž plambotu. Účastnice mohou pouze plamboti a lidé a v robotickém režimu. OK. Can you do this? Myslím si, že ona to může udělat. A jdeme, zúčastníme se soutěže plambotů. Emotibotování, stavění robotu, bojoví roboti. Začátečnickou dáme tady tu hostu. Emoty. Emotiboty. Dýnuš je kamarád s Emitem, což je dobře, si myslím. Tak pak, až změníme budoucnost na dystopickou, tak by měl mít vlastní sochu, I guess so. Pokud tady nelžou. Nejlepší mi přátelé, tak to bude ještě chvilku trvat. Změňte budoucnost na dystopii, utopii a pak opravte časovou linii tak, aby v budoucnosti bylo město Oasis normální. OK. That's cool and easy. Tak, Kim tam něco vyhrabává furt. Nechápu, proč našel ten fragment 3, když už vlastně jsme ho měli. Máme dva. Aha. A to je co, jako? Co jsi našla? Teď jsi něco vyhrabala. Gosh. Tady už fakt asi... Já zkusím chvilku hledat za kamerou. A něco jsem našla a zjistila jsem, že mi nějak zvlášť moc nesvědčí to, že natáčím, takže za chvilku budu končit. Protože opět mě přepadává kašel. Víc, než bych chtěla. Tak, tady se soutěží pravděpodobně. Oh my god, to je jak jezdeckých zápasů. Zoe Alaneta se rozhodla předvést své herecké nadání na velkém jevišti při amatérské soutěži v replikaci dramatických postav. No já nevím teda, jestli zkusíme zariskovat. Ježišmarja, my jsme předposlední. Ježišmarja, naplno dělej. Desátý, aspoň nějaký slušný. Ježišmarja. Tak to je teda strašný. To by měl asi... Já nevím, co ona musí umět, aby... Ani se nám směl. Hej. That's not funny. That's not funny. Desátý. Oh my god. Tak to byla těžká prohra asi. Já nevím, co k tomu mám umělých emocí. Teď máme jednu umělou emoci. Potřebujeme jich asi víc. A nevím, jestli potřeba, aby Zoe aktivovat organický režim. Ona tam nešla ale s tím robotem, ona tam šla sama se sebou. Tak tímhle ještě pořádně nějak nerozumím. OK. Dobře, no tak já si myslím, že to tady klidně asi můžu už ukončit, co jsi ještě našla. Zase tyhle ty dva fragmenty. Budu příště hledat dál. Podívejte se, jak ty smíci prostě strašně divně teď chodí v tom městě. Jsou úplně pošahaný v té utopické budoucnosti. A já doufám, že se vám tohle část líbila, že omluvíte moje krchlání, kašlání a podivný hlas. Nemůžu za to, ale chtěla jsem prostě strašně moc točit a vy jste strašně moc chtěli další díl. A mějte se úžasně skvěle krásně, dejte mi palec nahoru a nebo si mě přidejte do odběru, jestli mě ještě nemáte, já miluju vás, strašně moc jste mi chyběli a ahoj, hrajte The Sims, ahoj.